Jedním z takových mých nejoblíbenějších míst v Praze je tenhle ten ostrov zvaný Kampa. Kdyby to šlo, tak bych se sem vydal tak někdy v roce třeba 65 nebo 66. Naštěstí jedna mobilní aplikace umí formou převodu videa do podoby 8mm filmu aspoň částečně obrazově navodit dojem, že jsme se ocitli v téhle době. A že na Kampě toho času bydlí třeba spisovatelka Jindřiška Smetanová nebo herec Eduard Kohout. A já bych měl možnost zajít za nimi s mikrofonem, tak jako to dělali naši rozhlasoví předchůdci. Oni toho natočili poměrně dost, ale současně vlastně hrozně málo. Málo toho, co by zachytilo dobového ducha Kampy. Ale třeba pro rozhlasové pásmo o tomhle koutu Prahy vzniklo v první polovině 60. let vyprávění samotného Jana Wericha o tom, jak se mu bydlí ve vile, nesoucí vlastně nesprávně jeho jméno do dneška. Dole v přízemí bydlí básník Vladimír Holan, v prvním patře bydlím já a nad náma jsou půdy a skladiště. No já tady bydlím velice rád, ačkoliv ten dům, když už tady o tom mluvíme, tak má své nevýhody, protože prošel mnohými změnami, byl mnohokrát přestavován, takže elektrické vedení například u nás to je hlavolam pro elektrikáře. Když tady například se někde spálí pojistka, tak to nikdy nevědí, na kterém vedení, protože tady asi 10 vedení, jak to tady všelijak renovovali a když se jim jedno vedení nepovedlo, tak vysekali jiný a teď my nevíme, kterou trubkou, který drát kam vede. Tady bydleli nějací nácisti za protektorátu a dělali si koupelnu. A naši čeští dělníci se jim mstili tím, že jim dali ten nejhroznější materiál, co byl, jim zazdili do zdí. No potom Němce vyhnali, přišla jiná doba, bydlím tady já a doplácím, tedy praská mě ten vodovod, co měl praskat těm Němcům. Nedávno přišel jeden dělník, jeden instalatér, podíval se na mě, povídá, jo, tak vy tady bydlíte, no to si dáte. Já jsem sem dával ten nejstrašnější materiál do zdí. To se nedivím, že to praská, to vám bude ještě dlouho praskat. Taky, co se týče mystiky, jsou tady zajímavé věci. Například modrý abé tady chodívá někdy krzbit, pač praskají podlahy a nikdo nejde, ale parkety vrzají, najednou se rozsvítí, zase se zhasne. Cvakne klika, dveře letí a nikdo nevchází do dveří. No ale my jsme si nějak zvykli, modrý abej je hodný muž a my asi nás má rád, takže my mu dáváme svobodu, on dá svobodu nám.